Děte se pod nohou a táta naštvanej. To nevadí. Můžu místo průšvihu a baby nešťastnej. To nevadí. Jsem šťastnej, že ty tu seš. Je báječně šťastně, že se mnou jdeš, kam já chci. Chlapče, ty žiju, ty tvůj disko příběh. Viktor Vlk se má Otevírá. so mnou. Ticho buďte. Ticho! Ne, som hore sem. Držte hubu. Ja nečujem. Áno. Jenom Ja a ty. On to vyrval. Je pečo vole. Ty krásně šedný, vůbec nevadí, nic nevadí. Teď si robí člověk. Vrátit občanku a svýnout ze střechy, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš. Je báječné, krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. Žiju si svůj disko příběh. Všechno se nám otevírá. Brutál. Vy jste mali jít do Superstar zabít Haberu. Ticho. Ráno. Si svůj disko příběh. Všechno se nám otevírá. Jaký by si rozdíl, ty kokos. Jaký by mu nejto prstí. Ideš. Jenom si na zadanie. Čo robíš? Dneska s tou bučkou po vajcach. Videl to je ten mobil. Svůj disko příběh. Všechno se nám otevírá. Je to správně načatý. Disko příběh. Končili chlapci. Konečně. Ako odpledni sám pre seba. On odkladl, to zpívajte. Jak štěpí si to přijal, malky do drugou. No pojď ukaž to, to si na to.